kterou je. Když máme to originální aktérka, nicméně, já pomůžu, můžeme muziku, Píďo, a... Zatím někde běhá, teď počítač členka má, o nám všem běda. Smát se umí, směje se ráda, když ale rozčílí se, je lepší krýtí záda. Leni, my přejeme ti zdraví a optimismu dost, dobrých přátel kolem sebe moc.